Máme tu nové video dneska s mlíčkama. Dneska nevyužijeme všechno. A je to Bonny trvanlivá smetana do kávy. Každá si dá zatím 3. 3 a kdo je víte, nejdřív prostě vyhrává. Je to o nějaký úkol nebo tak? Jo, dám to nějaký úkol. Tak jo, o úkol. 6. vyndej. Jo. A víte, Tak je miluješ? Jo. Víte, víte, co je nejhorší? Třeba když je někdo nenáviděl a musel vydělat challenge. No, fuj. Já bych to nedala. Musíš o toho mluvit. Jo. Ne, počkej. Neotvírej to. 3, 2, 1, 3. Teď. Počkej, mi to nejde. Ticho. To nejde. Všechno, Aleško, máš tam ještě kapky. Fakt to taky. Ale musíš celý to vylízat pak. Mám to. Já taky. Byla jsem první. Obě Nic jsme tam byli na není. stejno. Ne, nic tam není, koukejte. Nic. Vyhrála jsem fakt o sekundu. Obě stejně. Ne, o sekundu, nelži. Fakt nic tam nemám, o sekundu jsem vyhrála. Tak Eliško, dám ti lehoučký úkol. Kamu byla sranda. Jo, jo. Byla to rychlá hra.